Takže čau lidi, dneska budem natáčet Čauky, já jsem Bob. vlog nějaký, třeba budem něco hledat, to je můj klacek, To nerozbitnej. je luxusní, já mám tady takový Tak jsme teď ve mlejně a podíváme se tady do lesa. Tady je něco prostě, my to tady známe, ale bude něco prostě zkladková, něco dělat. Sorry, že s tím takhle z caveu. Jo, my chodíme, zatím ještě nemáme kameru. Zatím ještě ne, ale budu jí mít v červenci. Si ji koupím k narozeninám. Fuj, tady je tráva. Smrdí to. Kam chceš? Já bych se podíval spíš tam nahoru. Jaký ne, já byl jenom tady. Ale musíme ověřit, že... A vy kdy budeme natáčet taky, Jo, budeme natáčet ty, kam... jak budeme skákat, ale salto já neumím. Hele, tam je někdo. Ty vole, co to je? Hele, tam někdo jde. Já mám strach, já jsem tady nikdy ještě nebyl. Já vím, kam to vede do mlejna. No, asi jo. Tak se vrátíme zpátky. Na Šum, tam ten kopec, vole. je tam nějaký skrytý kopec. Hej. Já znám tady bungry, ale hej! To je něco nahoře. Že jo. Já znám bungr, Kdyby měl psa, tak se nebojím. kde hrajou pinball a je to, jak jsou krávy, tak tam a pozor na elektrický drát. Jo, tady jsem byl. Je tady někdo? Nevím, ale byli tu bezděláci. Tu někdo? Tyhle, ta něco křičí. Jdem pryč. Ale o tamtud. Ty vole. Ale můžu být tuhle, já tam nejdu. Tamhle. Tamhle něco proběhlo, nějaký pes. Jdem. Dobra, ale kámo, tuto. Vem si ho. Vezem to. Tak ho vem. No vezem, vole. Zom to. Hej, ten je tvrdý, ten klacek. Ten? Jo. Vem si ho. Ukaž. Já Ty vole. Vem si to. Hej kámo, ten něco v té díře je tady. Tady někdo prostě... Hej, tady byly bungry, tamhle nahoře jsou, já to vím. Já jsem se jako, že tady třeba dělají ohnínek lidi. Jo, já jsem ho tam taky už dělal. Jdem nahoru. Jdu první. Běž. Ty vole. Tam pojď. Je, dobrý. Jo, dobře. Hele, v kolik máme být? Hele, tam je díra. Co jsi říkal? V kolik máme být u tebe? To je jedno. Sundej jo. Ne, to není kliště, ne? Sundej ho. Jo, je. Není. Ne, to byl nějaký mrtvý brouk. Já se bojím. Hej, tam je... tady taky. Tam má někdo bunkr.
že bude tával dojky, protože my jsme to... Tam sem chodí bezdějáci a feťáci. Takže jdem pryč. Se chci podívat se nahoru. Ale to se nezakončí. Ne, já vím kudy. Já už nejdu. Já nejdu. Hele, vidím lane, tamhle. Vidíš tam tu cestu? To vede, Jo, takže se vrátíme. tak běž první. Kdybyste se ptali, čím natáčím, tak telefonem. A je to přesně Lenovo A1000, už ho mám docela dlouho, od Alzy. Ten nerozsekám. Tak ho zkus to a natáčet. To sekerou možná. Tak jdem. Ten klacek je nerozbitnej prostě. Asi jo. Co? Čekej. Už ho beru. Já jsem mezi tranama. Ty vole. To je strom. Nejde, tady je takový divný. Hej, tam bude 100% bungr. Jo, nahoře. Jo. Tam nejde. Dneska ne. Jo. Já se podívám ještě tady všude možně. Já ne. Ne. Jo, už jsem tu byl 10krát. Za ten rok. Ale zarostlo to. Hele, tamhle má škla seklej. Ale já ho nedošel. Pičo. Už ho mám. Ne. Já jsem ho našel bez klíště. Šli jsme sem tak 10 minut. Hele, tam. Kamu tam je pes? Pojď sem, dělej pole. Běž. Pole. Dělej. Asi zajdem ještě. Pičo. Tam nikdy nejdu, vole. Tam půjdem teďkon. Ne. Tak to je konec dnešního videa. Takže čau.